To je no ale tak, to ta Bohdalová nepozná. Jak to? No protože, poznáš, jako, co no, protože on se tak asi stará, nechci to upírat panu doktorovi, no, ale... Profesor. Pro panu profesorovi Neužilovi, ale to byste tam musela být někde schovaná, že jo? Ale já byla schovaná skoro. Když to dělal pro jiný, jo? Já tomu nerozumím. No ne, tak vy říkáte, to nedělal, protože jsem Bohdalová. No, to tak to dělá pro jako pro všechny. No a to byste tam musela být schovaná dívat se, jak jestli to dělá. Jestli to dělá pro všechny, takhle. Jo, ale tam si nikdo nestěžoval. No, tam si stěžovat ani nemůže. Ale já to nechci upírat ne, panu to profesorovi. Ne, to určitě ne. Tam já bych se bodla do krku. Jo? Mm-hmm. Tomu nerozumím. To se tak říká, jo? Že se bodnu do krku. Aha, to je nějaký to japonský. Není pravda. Jo, asi jo. Z Japonska. To bude od samuraju. Tam s těma kudlama dost. Jako se... Ne, ale tak on vám s tím pomohl. On to byl nějaký obratel nebo co? Ne? No, ono to bylo... No, já to radši neřeknu, tak ne, co? No. Bylo to hodně blbý, ale já to radši neřeknu, pač oni by z toho udělali ještě blbý. Jo, jo, to je pravda. A já bych měla blbý pocit. Ne, tak to říkat nebudeme. Nebudeme to říkat. Ne, nebudeme. Oni všechno znegujou. No, oni tomu přidají, aby byly kliky. Aby byly víc a víc. No, a... aby to táhlo, no. No. Ono to taky je radno, ale no. Ten televizní pořad, co děláte, tak to... Ten já jsem skoro nepřerušila. No. No. No, protože mě to baví. Jo. Mě baví ty, co z ničeho udělají něco, co z tě starýho udělají skoro nový. Tohle jsem zase viděla tu, jak bývaly takový ty jak se to jmenalo, štokrlata. No. Štokrlata, jakože se to vzalo jenom před a zase se to poponeslo. Takhle malinký. No. To nikde není. Štokrlata nejsou. Štokrlata nejsou. A tak lidi to umějí na modro to nastříkala a ještě tam dala z ubrousku, ono je to ta ubrousková metoda, tam dala ty kytičky takhle. To bylo tak hezký, že já od té doby jsem nemocná, kde bych se hnala. Ale mě tohle deprimuje, když jsou ne, ty lidi tak šikovní. Já jsem malá, já potřebuju vždycky někde... Štokrle. Štokrle. Aha. No. Ale to mě nikdy nepřišlo, že jste jsou dneska jako menší, ale... No tak ona byla taky Aťka Janoušková. No. Pozor, Aťka ta byla pod štokrletem. No. Ta to měla jako přístřeší, ale... To byla specialita, to měla jako chalupu. Ale to zase byl výjimečný případ. No. Jestli nás teď slyší nahoře, tak ale myslím, jo. Že jo, ona byla veselá. Ona byla, takhle můžeme to tady tvrdit, že, no. Že byla veselá. Že speciálně tyhle vtipy měla ráda. Co se jí týkali, že to milovala. Ne, ale já vždycky deprimuje, když je někdo šikovný, protože já nejsem. A vy jste šikovná? Myslím si, že jo, že jo, to... neštítím se. To já taky ne, já hrozně rád popravuju. Ale šikovná jsem. Jo. Jo, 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 já to okoukám. Jo, já jsem truhlářova dcera. No dobře. Nezapomeň. Pod svícnem tma, hele. Ne, ne, ne. Já jsem vyrostla v dílně. No to dobře, to je no, jedno. Ten, no, já, tatínek mi nechal udělat malej hoblíček. Jo. On chtěl syna, tak já jsem ho... S hoblíčkem jsem hoblovala. A to já taky hoblíčkem hoblovala. No. A ten učitel říkal, co to děláš, ty kreténe? Asi netalentoval. No, no. Ale tak, já hobloval, já piloval. Levačka. Levačka. Jo, levačka. Už... Musím říct, že už v první třídě, v pololetí, jsem byla taková jako, si můžu, taková malinko vyčurana. Že, jo. No, že jsem přišla a měla jsem dvojku v pololetí. A maminka říkala, Jiřinko, jak to, že máš dvojku? No. Ale já prý jsem ze Štegrajfu řekla. Já jsem musela mít dvojku. Jak pak bych se mohla polepšit? Jo, potom. No, to považuji za... No, to je správně. To je správně. Tohle já jsem říkal mámě, když jsem jí ukazoval první čtyřku v životě. Ona to předtím neviděla nikdy. Já jsem říkal, člověk má poznat všechno.
ty no, to rodiče jsou takový chudáci. Rodiče chudáci, ale to se nedá nic dělat, no tak čím se člověk tak prože. Ne, tak a na druhou stranu právě, to, když vám to taky nabídnou v Londýně, tak to skutečně je co říct, protože ta jejich možnost si vybrat je ohromná, je to renomovaná scéna. Já jsem se díval i na ty jejich webové stránky, on je to krásný. Ono je to krásný, jako vůbec divadlo je něco, co je v Británii krásný. Hmm. Opera, balet, divadlo, že jo? A opera je obzvlášť krásná, protože to je takový ten top žánr divadla, pokud se daří. Pokud to je právě daří. To, co mě na tom baví, že operu dělat jako na nekompromisní úrovni, jako fakt dobře, to je docela těžký úkol. To věřím. Tam je tolik těch věcí. Ale jsou tam největší děkovačky, paní Jiřinko. Yeah. V opeře? No, no. Ty trvají hodiny. No, ne. Kytek. Na Angličani utíkají brzo. Angličani jdou po jedný v činohře nebo na muzikál. Nevím, jak je to v opeře. No, Angličani, to je zajímavý, každý publikum úplně jiný. No. Italové bouří. No, ty bouří, no. Třeba Rakušáci ve Vídni zas trvají. Jo, ti, jo, dlouho, jo. Dlouho. A v Anglii je to nějak na počet, no, nějaký. No. Počet opon. Opon. A když ta jedna opona je navíc, tak to je fakt jednou za rok. Ale na muzikálu dává jednu. Jo? No, jedna, potle a odchod. No, žádný ovace nebo tady. A proč? To je Velká Británie. Teď je to těžší, že se zavírají hospody do 11. Ano. To možná bude jeden z důvodů, ale dřív to tak nebylo. A přesto to tak fungovalo. Fungovalo. Hmm. Prosím vás, vy jste musel absolvovat s těma velkýma orchestrama, taky COVID, to muselo být už zajímavý. Ne? To jste nehráli vůbec? To jsme hráli, ale online. A natáčelo se a tak. Ale bylo to někdy dost kuriózní, protože... No ale že se sejdou ty lidi, to bylo zakázané. To ne, no. To potom s odstupama a předtím zakázaný. No. A asi nejkurióznější bylo tady v České filharmonii. Jsme měli jeden z těch prvních koncertů. A tam kolega Radek Baborák, slavný hornista, přišel s tím nápadem, že budou hrát jako hornisti s takovou tou rouškou, ale na zip, jo? No, že si to odevře. No, no, on někde nechal, to bylo úžasný, protože tam stáli všichni, bylo to celý pohřební takový, a ještě přišli v těch zazipsovaných rouškách a těsně, opravdu těsně předtím, než začali hrát, tak rychle prostě ten zips otevřeli a ten nátrubek a začali hrát a všichni teda taková prostě oběť, že o tomu covidu takhle zahrát a tohle všecko zařídit. A pak se ukázalo, že vlastně sice hráli na zips, ale že takový, že jo, ti hornisti, když hrajou, tak z toho nástroje odtýká, že oni to musí vytřepávat, ty sliny, že ale to tam nezabírali. To tam čekala hygiena. No. Později potom, do dneška to je někde v Ázii, jsem to teď viděl v Japonsku, mají kbelíčky všechny, všichni ti hráči, co potřebují těch nástroje na zbavit, sliny, tak mají takový kbelíčky. Vynočníky. Ano, igelit v tom je. Jo, je to připravený si, na to uskladnění. No ale tak... Do dneška. Já jsem koukal, vy jste měli úspěch s tou Mou vlastí, že jo? Protože o tom se vždycky říkalo, že ve světě to není tak ceněný a tak dále. Je to absolutní bomba. Jo. Lidi to žerou doslova. Trošku je problém s těma dvěma posledníma, to je Tábor, Blaník, jo. Tam je ta husická myšlenka, to jo, se blbě vysvětluje, jo, protože blbě, no. To je taková jako... No, tak tam můžete trošku přilhat něco, tak jako... Zamlčet. Zamlčet, no. To je moderní lež, zamlčet. Ale zase to nahradí ta Vltava, která teče pro každýho naprosto kouzelně. No ne, protože já si tohle pamatuju, ale to je hodně, ale se říkalo, ona... My ho uznáváme a milujeme to, ale ono venku to takové, ale to se mezi tím asi dost změnilo, že? Dvořák je na tom líp venku, Janáček v opeře taky, ale Smetana, znají všichni Smetanu právě. Já říkám, Vltava je vlastně nejúžasnější nadčasový výraz populární hudby, protože to je populární už kolik set let. Ano. V nejlepším smyslu. Každý tomu rozumí. Jo. Samozřejmě u nás je to trošku pravda. Jako člověku to připomene nějaký třeba československý filmový týdeník. Ano, nebo ano, ano. To ale myslím, že tohle, když tyhle ty vzpomínky odpadnou, takže to zůstane na další stovky let pro každýho absolutně přístupný a skvělý. A promiňte, pane Hrušo, vy máte dvě děti, že jo? Jo. Taky jsou hudebně nadaný? No, jsou, myslím, jsou, velmi nadaný. A dokonce občas je přiměje mi cvičit. A vaši rodiče byli taky hudebně nadaní? Moji rodiče byli všeobecně různě nadaní, ale specificky hudebně bych úplně neřekl. Neřekl. To je zajímavé, že jste se jim narodil. No bylo to... Protože já měl podobný rodiče.
Teda maminka byla hudebně a tatínek jako opravdu ten sotva pískal si a... No to jako vždycky si říkám, kde se ta kurva dostala, no ale... Jo, ale já si myslím, že jsem vlastně měl to dobrý, že jsem nemusel v hudbě s rodiči soutěžit. V hudbě no, totiž ty generační, to předávání toho hudebnictví je strašně častý. Ano, je to a jako těžký. Já to těm dětem, teda v tomhle smyslu možná i svým dětem bych to nepřál, to soutěžení s rodičem. Jako, jo, a taky no, interpretační no, dohadování, že jo, a tak dále. A taky pro mě to byla úplná vzácnost, jako svátek vždycky, hudba. Jestliže má někdo rodiče, hudebníka, tak to třeba úplně tak sváteční není. No to by bylo u nás, kdybych já byl hudebník, tak... Ne? Je to byl velesvátek, ale nekoná se. A ještě jsem si všiml, vy jste ale studoval gymnázium nejdřív Matfis, nebo co? Ne, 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 to došlo trošku moc daleko. Já jsem šel na gymnázium, protože jsem právě, když jsem dospíval, protestoval proti té své životní lásce, že? Což byla ta hudba. Akorát to jsem na to zapomněl, tak jsem řekl hudbu. Ptali se mě, půjdeš teda na konzervatoř studovat dirigování nebo skladbu, no, tak jak by se nabízal. Jsem říkal, když už hudbu, tak něco pořádného, něco, kdo opravdu něco umí, nejenom tam prostě no, mává rukama. To jsem tak zhazoval to, co jsem vlastně miloval. Jo. A pak jsem šel na Gimpl, kde no, to bylo gymnázium na Jarošce v Brně, slavný gymnázium, no, který se profiluje na matiku a no, fyziku. Ale naštěstí... A to vám šlo taky, jo? No, pozor. Naštěstí moje třída nebyla matfizová, všeobecná, ale ti učitelé byli zvyklí na ty geniální, nadaný z té druhé třídy jo, jo, a čekali to od nás, jo? No, no tak počkejte, tak vy jste to gymnázium celý studoval? No, dokončil jsem. Jo, dokončil jsem ho. Protože normálně byste šel na konzervatoř už a... po konzervatoři JAMU, no, AMU a tak dále, ale vy jste si udělal teda celý gymnázium, ale během toho jste studoval? Já jsem to chtěl dokončit, ale zase jsem nechtěl ztratit čas na té konzervatoři, takže jsem se pokusil jít rovnou na akademii. A proto jsem si našel soukromýho učitele několik a hrál jsem na trombón a na klavír ve studentském orchestru, pak jsem začal dirigovat a tady přes ty kroky jsem skutečně vlastně před maturitou ještě, což bylo úžasné, bych každému přál maturantovi být už přijatý na vysokou školu. To než, mě by to moc potěšilo, kdyby se mi to bývalo stalo. Ale já jsem se tak urazil, že jsem propadal z toho. A já si pamatuju, že jsem právě bojoval s tou fyzikou, kde mě to docela šlo, ale když jsem se učil, což pak skrz tu hudbu úplně odpadlo, tak jsem s tím přestal. A když jsem se pak dostal na tu akademii do Prahy s tím výhledem, budu studovat prostě kumšt, muziku a tak, a tak jsem to úplně vypustil. A paní profesorka z fyziky Navrátilová, když viděla, jak tam jednu písemku za druhou je tam prázdno, ani jsem to nevyplňoval, jo. Ona říkala, Hrušo, prosím tě, aspoň teda nepokaz si to na konci. Jsem říkal, už v životě už neotevřu nebude cokoliv, co se týká fyziky. A skutečně ten pocit, že jsem našel to svoje, teď prostě hudba na celý život moje, prostě láska, tak to bylo úžasný. No tak není divu, že vás to tak táhlo, protože ten talent potom toužil. Asi jo. Tak tady je čurbez, ale... Zatím jako, někoho si pozvete a ještě jsem tady drzá. Ne, nejste drzá. Je pravda, že to je zatím poslední váš film, ale s ohledem na to, že to trvá 5 let, no tak oni ty animované filmy tak rychle nevznikají, že jo? Tak to nějak ještě, jako... že nedělám animované filmy. Ale jako udělat to... Říkala paní Jiřinka, ještě, že nedělám animovaný film. Při věku nevím. Já si zase myslím, že u něčeho, ale týká se to těch animovaných filmů, že ono to jak, zase nevadí, že to tak dlouho trvá vzniknout. I když třeba polovina toho času by ještě pořád byla docela dost, ale že je docela dobře, když jako nemusí být všeho příliš. Já jsem měla sousedku, když jsem měla ateliér na Starém Městě. A tam měla hrozně malinký ateliér, ale byla ohromně plodná a už se jí to tam nevešlo. Tak potom malovala na látky, které zavinovala, jako srolovávala. A pak jako
už pořád se jí to tam hromadilo. A pak přišla na to, že bude malovat na pecky, protože ona si nemohla pomoct od té kreativity, ale no, nevyšlo možná... se jí to tam. A tak si, ale měla hrozně jako moc toho umění. U něčeho to stačí, když je to tak akorát, kdyby těch... No, myslím si, akorát... že tím, že něco je pracný a tím pádem není těch věcí tolik, tak že to zase tolik nevadí. No, já jsem se do toho trošku zamotala, ale já si myslím, ne, že já jsem mě zaujaly ty pecky, protože možná ta paní nebyla úplně ready, ale to je jedno. Ale zase od vás je hezký, že říkáte, že to je tvorba a bylo by dobrý, kdyby tvořila pod odborným dozorem někoho, ale nic proti tomu, ale na druhou stranu... No, protože toho umění toho... je na světě docela hodně a ono zase není všechno tak potřeba. A já třeba neanimuju vůbec. Já to nechávám vám. Ještě. Já vám nechávám volný prostor. Ale, a ještě mě řekněte, změnila se ta animace technicky za tu dobu? Tak změnila se různě tak, jako si necháváme pomáhat... No ty stroje, že jo, myslím. Pomáhat těma strojema, ale stejně je to pořád ruční práce, jako nikdo to zatím nevymyslí, no. Tak jako umělá inteligence, tý se tak toho trošku bojíme, ale já se jí zase tak moc nebojím. No tak. I když teda oni dokážu, já jsem viděla ilustrace, které jsou generované umělou inteligencí a to jsou takové jako surrealistické nápady dané dohromady, které jako můžou být občas i nádherný. Viděla jsem zatím jenom ilustrace a jako bylo to nebezpečně zajímavé. No ono se to bude vyvíjet teprve a tak dále, ale toho počkejte, já jsem... a hudebníci bát nemusí, že jo? Ježiš, to jsem ráda. Trošku, já už tomu teď nerozumím. To znamená, že to prostě budou dělat stroje, ale to se nebude... Jo, takhle. Ale herci jsou taky v ohrožení. Nejsou, tomhle. Nejsou, ne. Ale v animovaném filmu ty už umí udělat podobu herců třeba, vy nebudete mít čas hrát a oni udělají zrovna takovou, jako jste vy. To mě neříkejte. A ta bude hrát v těch filmech. To mě neříkejte. No může to trvat chvíli, ale udělá to. Udělaj, no. A druhá věc je, váš hlas mu stačí dneska asi 20 minut nahrát. Co? On bude konec světa. Nebude. Nebude, bude druhý díl, no jako. Bude přestávka, ale já jsem... To je tím studeným počasím a tou zamračenou oblohou a tím, že půl roku vlastně trvá teď takový nějaký chladno. Jo. Takže já to chápu úplně, co máte na mysli. Já vím, tak ale, si dejte ještě dvě věci, ono vás to přejde. Hele. Já neklesám na mysli. Ale chtěl jsem říct, já jsem neřekl, paní Pavlátová je taky vedoucí katedry na FAMU, že jo? To všichni strašně chtěli vědět. No to vidím na očích, že si říkali, neučí ona někde. Já jsem si říkal, že já jim to neřek. Ona vede katedru animované tvorby na FAMU, že jo? Přesně, no. A vychovává naše mladé talenty. A jsou dobrý ty mladí. A je hodně. My jsme takový lidový publikum, ano, my dva. Je jich hrozně moc a je jich pořád víc. A to se nedivím, ale jestli jsou talentovaní. Jsou talentovaní ohromně. A to, že jich pořád víc, za to si myslím, může i hodně naše... Ještě stále studentka Daria Kaščejeva. Máme šikovní studenty a ty... A to není Češka. Ale už je. No tak, ale byla něco jiného. Byla něco jiného, byla Ruska. No Kaščejeva ale, vypadá, že byla... Ale Kaščejeva. Za to, že její film, studentský film byl, dostal studentského Oscara a potom byl nominovaný i na regulérního, jako profesionálního Oscara, tak dostala od tehdy pana ministra kultury za Zaorálka české občanství. A to se mně moc líbilo, že to skutečně takhle dopadlo. No tak to já bych byl bez občanství do smrti. No. Ale ona potom inspiruje další uchazeče, takže se k nám hlásí jednak hodně Rusek, ale nejenom. Ale je jako to... Jdou studovat nebo chtějí bydlet jenom tam? No je to ale hrozně těžký, protože oni jsou já hrozně šikovní. Já obyvájím na FAMU. M-
máme ohromně mnoho uchazečů a taky velké množství holek a žen v animaci. A my... No, protože to je taková piplavá práce. To je tak legrační. Asi to má co dělat s tím, že to je piplavá práce. Ale já jsem vždycky tázaná, jako, nebo oslovovaná, jestli bych mohla někde promluvit k nějaký iniciativě, jakože my ženy se máme v umění špatně. Aha, a já musím říct, že já to za sebe vůbec neznám a... jako aspoň v té animaci, ale asi protože to je piplavá práce, ruční práce, tak tam naopak je teď, jako se dokonce obávám o ty muže a studenty a ty naše studenty, já jim říkám, váš čas byl, teď jste si dlouho užívali, teď si užijeme my ženy a pak se to nějak vyrovná. Ale paní Michajlo, vy jste prostě nadaná a talentovaná, no tak se vám daří a tyhle ty, co vás ponoukají, chtějí, aby měli všichni stejně talentu, což se jim stejně nikdy nesplní. No. To je to, co jsem tady řešil s panem Hrušou, já chtěl být taky dirigent. No. Tady jsem u gauče. No. Můžu dirigovat. Můžu. Můžete i animovat. Můžu i ani, přesně. Tančit. Ale to je... A je jenom pár těch, co se tím můžou živit a co se dostane jim uznání. Jinak to může dělat úplně každý. A dneska máte dobrý nápad, já přijdu domů, si chvilku zaanimuju. Stáhnu si takový animační program. Umělý inteligenci řeknu, chci tady napodobit Pavlátovou. Tu on mě hned najde. A řeknu mu, pomož mi s tou animací trošku, aby to vypadalo podobně. Už jste to zkusil? A vy učíte umělou inteligenci? Ne, si učí? No. Ne, neučí umělou inteligenci. Ne. To neučím, ale to je tak něco, co obchází kolem nás, no. Že ty stroje už umí spoustu věcí udělat výborně. A zatím teda mají aspoň ty ilustrace, co jsem viděla, které jsou vytvářeny umělou inteligenci, mají ošklivé barvy, ale mají vlastně... takový dobrý nápady, jako kdyby Salvátor... Ale to je hrůza, ne? Dalí je vymýšlel. Je to trošku hrůza, to je. Jiřinko, vy jste vůči tomu zatvrzela. Ale to je ještě klid. Ještě nic není, jo? Nemusíme se bát. Prosím vás. To já už se nebojím. Ona ta věda pro ní. Ale... podívejte, ona ta věda proniká všude, paní Pavlátová, tak vy jak si pracujete s technologií moderní v rámci animace? Já musím říct, že já mám počítače ráda, no. Naši studenti je nemají rádi. No. Ty jsou tím vlastně unavený a hrozně právě baví loutka nebo nějaký materiály, kterých se můžou dotknout, třeba animovat. Já vím, to se teď hodně říká dotek, no, dotyk. Všichni chtějí dotyk, tak ať si doma dotýkají, ale... Nechce se jim dívat do počítače, protože do něj koukáme moc, ale ano, já zase právě, protože to trvá tak dlouho, tak vím, že ty počítače trošku vám ušetří práce. No. Každá minuta, která se v tomhletom zdlouhavém procesu ušetří, tak to já jako počítám jako dobrou, takže no. Já je mám hrozně ráda a pro mě je naopak těžký se od počítače odlepovat. No bodaj, tak vám dělá vlastně ten výkon řady věcí, které byste jinak dělala daleko díl, ne? No, já jsem taky tak jako zvyklá na ten počítač, já jsem jako jedna dobrá věc na koronaviru, na té době, že jsme byli online a že jsme se tak jako naučili být online. Hmm. A já jsem zjistila, že já už jsem tak jako zvyklá, dá se tak jako různě to kombinovat. Já jsem vlastně od sebe z komůrky, z domova, režírovala animátory, půlka z nich seděla v Nuslí a půlka v Africe na ostrově Reunion. Jo. A nemusela jsem nikam odcházet. A mně to je tak jako příjemný, že jsem doma se svým mužem Vráťou. Já ho znám, Vráťa je velký balónový letec. Ano. A taky ohromný výtvarník. Já teda, když byl online, a byl furt online a nikdo mě neschánil. Jako... Já taky. Já byl připravený a no, nic. Já taky ani čo. Ani z Afriky se neozvali, ale to je jedno. No, ale na druhou stranu tak... Ale jak se tvářili, že nic, a to jsou svinky. No jsou, no. Tyjo. Kdo? No Křemílek a Vokouka. No jo, no tak. No. To jsou hajzlové. To jsou to. Pakáž mizerná. Ale bylo to, můžu se zeptat, bylo to třeba tím, že chtěli, abyste nějak měnila, hodně modulovala ten
hlas, nebo bylo to náročný? To bylo ten nejhorší je, že režisér Smetana mi ukázal tyhle, jak vy říkáte, hajzlíky, na pauzáku a řekl, abych si vymyslela na ně hlasy. No a takže autor jsem já. Já jsem si zničila sama hlasivky. A já tak, když tady Jiřinka mluví, jako bych dál se slyšel Křemílka. Ano, už to neumím udělat pořádně, ale přece jenom se mi to ještě někdy podaří. No. No? No. Teďko to udělá umělá inteligence. Namluvíte tam a on pak s tím hlasem Jiřiny Bohdalový. To je ta umělá inteligence. No ta, ono to tak jako. No to je blbý. No bude konec světa. To se mi nelíbí, bude konec světa. No a tak můžete... Ale jak se tvářili, že nic, a to jsou svinky. No jsou, no. Tyjo. Kdo? No Křemílek a Vokouka. No jo, no tak. Jo. To jsou hajzlové. No, to jsou to. Pakáž mizerná. Ale bylo to, můžu se zeptat, bylo to třeba tím, že chtěli, abyste nějak měnila, hodně modulovala ten hlas, nebo bylo to náročný? To bylo ten nejhorší je, že režisér Smetana mi ukázal tyhle, jak vy říkáte, hajzlíky, na pauzáku a řekl, abych si vymyslela na ně hlasy. No a takže autor jsem já. Já jsem si zničila sama hlasivky. A já tak, když tady Jiřinka mluví, jako bych dál se slyšel Křemílka. Ano, už to neumím udělat pořádně, ale přece jenom se mi to ještě někdy podaří. No. No? No. Teďko to udělá umělá inteligence. Namluvíte tam a on pak s tím hlasem Jiřiny Bohdalový. To je ta umělá inteligence. No ta, ono to tak jako. No to je blbý. No bude to konec světa. To se mi nelíbí, bude konec světa. No a tak můžete... Paní Pavlátová, vy chystáte teda nějakou komedii ze stáří, což zní avantgardně. Jako docela dobře, protože ono teďko, nevím, jestli jste si všimla, teď se hrozně třeba některý lidi vrhli v Americe na ten lék na cukrovku, protože lidi, co měli cukrovku a užívali ten lék, se dožili vyššího věku, než ty, co cukrovku neměli. Mm-hmm. Tak ty, co nemají cukrovku, začali žrát lék na cukrovku, že budou žít ještě daleko líc, než ty, co mají cukrovku a žerou ten lék, protože oni ji nemají a žerou ten lék, čili se to, pardon, několik jich zemřelo hned, jak to pozřeli, a, protože tam je nějaká kombinace s tím a teď jsou s tím dohady, ale vlastně se mluví o tom, že to prodloužení věku je za dveřma. A zrovna tak jako, dneska jsem četl příběh ženy, ta si nechala udělat umělý prsa, paní Pavlátová, to by bylo tak na animovaný krátký film. Myslím se, že řeknete pro mě, že by to bylo tak akorát. Ne, ale představte si, ona si nechala udělat umělý prsa, ale oni pořád rostou. A ona volala tomu doktorovi, že už má dvě dýně, že je zoufalá úplně. Ten to nebere, ta možná odletí. To se děje, takže to je všechno pro animaci. Ohromná inspirace, veselé stáří i truchlivé mládí. To by mohla být taková předehra. Ale je pravda, že ta truchle... Pardon. Mám asi vysoký tlak. To je hezký, jak jste řekl, truchlivé mládí, protože si pamatuju, když jsem byla na střední škole, jako tam být veselej, to by nešlo, to se jako vůbec nenosilo. Tam člověk musel být jako patřičně a byla to výtvarná škola, takže tam jsme dávali najevo, jako jak jsme úplně jiný a jak jsme ty zamyšlený výtvarníci, takový jako intelektuálové. A potom, když je člověk starší, tak ocení takový jako jednoduchou dobrou náladu. Veselý film o stáří. Ale paní Pavlátová, to jsou vaše. Já chodil na gymnázium pro pracující, my jsme veselý, se smáli celý hodiny. No.
A o přestávkách jsme spali, protože oni byli utáhaný z práce, já ne. A my jsme se řezali furt pryč. A pak tam byl jeden policajt a ten po každý hodině řekl, pojďte jim říct, že tomu nerozumíme. Ale jinak my jsme se smáli hodně a kouřili v kuřárně, protože my jsme jaksi jeli v levném vlaku. No tam bývá zábavy nejvíc.